My jsme v Centru zdraví Ecevita a se mnou je tady pan doktor David Frey a budeme se bavit o tom, jak být zdravý a co pro to udělat. Pane doktore, jaké faktory nás vlastně ovlivňují? V našem životě existuje spousta faktorů a důležité je, že podle toho, jakým způsobem tedy žijeme, dá se říct, jak jíme, jak spíme, tak tím způsobem ovlivňujeme riziko civilizačních nemocí. To znamená správnou životosprávou, kvalitním spánkem, vyváženou stravou můžeme snížit riziko civilizačních nemocí až o 90%. Já jsem někde slyšela, že střevu se říká střevní mozek. Co to přesně znamená? Kromě toho, že ve střevu je přes 70% imunitního systému, tak střevo vyrábí i hormony, takzvaný třeba hormon štěstí, serotonin, který se podle toho, co se dříve uvádělo, nevyrábí ve mozku, ale převážně ve střevech. To znamená, v poslední době stoupající deprese, úzkosti, psychické problémy mohou mít svůj počátek ve střevech a ve střevní mikroflóře. Nakonec Hippokrates tvrdil, že všechny emoce začínají ve střevech. A co byste nám doporučil? Co můžeme udělat pro to, abychom se cítili fit? Zásadní, kromě toho, že budeme zdravě jíst, budeme mít kvalitní spánek, tak by bylo dobré starat se o svoji střevní mikroflóru, o střevní bakterie. Je už celkem známé, že v našem těle je více bakterií než vlastních buněk. To znamená, měli bychom jim poskytovat správnou stravu, což jsou různé fermentované potraviny, anebo případně užívat nějaké doplňky stravy s probiotiky a prebiotickými účinky. Já vám děkuju a na tu prevenci se půjdeme podívat právě teď. A jak bojovat s nejrůznějšími zdravotními problémy? Nejlépe přírodní cestou, to už nám poví Iveta Ječmík z Kuherska. Iveto, co je hrozně důležité, posilovat imunitu. Jak na to? Tak, když chceme posilovat imunitu, musíme si uvědomit, co nám způsobuje, že nám nefunguje. A máme zkušenosti, že to jsou buď to zažívací problémy, anebo hodně stresu, anebo nedostatek nutrientů. Takže u toho zažívání je dobré používat horčiny. My tady mícháme různé takové směsi bylinek, používáme silné himalajské bylinky, jako třeba kutky, to je pikorizakura nebo guduči, to jsou sice ajurvédské názvy, ale známe pro tyto bylinky. Jsou to velice hořké byliny, takže často v kapslích, v různých směsích. Pokud chcete bojovat se stresem, nejlepší jsou třeba tulsi čajky, což jsou adaptogeny a ty napomáhají vyrovnat se se stresem. Takže namíchat si čajíček, a nejenom tulsi, ale můžeme k tomu přidat různé naše bylinky. Třeba... No, to mě právě zajímá, co bychom mohli z těch našich bylin použít. Tak, třeba tady ten bezčerný, to si nasbíráte, usušíte květinky, přidáte do čajku, anebo třeba lípový květ, heřmánek, sléz na protažení sliznic. Vidím tam růži, levanduly, tu taky asi můžeme použít. Všecko, takový krásný čaj. A tady vidím česnek a cibuli. To budeme používat na co? Tak to si právě musíte udělat doma, abyste nebyla nemocná. Takže vezmete si takovou lahvičku a namícháte všechno, co najdete v lednici. Takže cibule, česnek, křen, zázvor, to je základ. A samozřejmě kurkuma, když nebude čerstvá, může být i takhle v prášku. No a přidáte, co chcete. Takže když najdete trochu rakitníku, teďka je čerstvý, dám ho tam, nebo rozmarin, tam nesmí chybět, pak vezmete jablečný ocet. Nalijete, zavřete a necháte v lednici 2 až 4 týdny. Pak a máme hotovo? Ne, musíte scedit a přidáte med, aby se to dalo jíst, takže jednak pětí anebo podle chuti. No a pak, když preventivně, tak 1 lžíci a když jste už nemocná nebo něco se stane, tak 3x denně 1 lžičku. Výborné. Perfektní, děkuju. Tak to jsou rady nad zlato. Co říkáte?